Někde jste zaslechli pojem rozpočet, něco jste si k tomu přečetli, něco jste si k tomu nastudovali, viděli jste pár videí a říkáte si, že je to něco, co by vás zaujalo, co by se vám líbilo a chcete začít. Ale kde? Dobrý den, já jsem Markéta Langová a jsem maminka, která se zabývá financemi pro naši rodinu, stejně tak se zabývám financemi pro své klienty. A dneska s váma projdu pár rad, jakým způsobem začít rozpočtovat. Co se týče rozpočtu, vy vlastně můžete začít úplně kdykoliv. Jde o to, abyste si stanovili, jaké budou vaše výdaje, ale co je důležité dodat, pokud chcete dosahovat díky rozpočtu nějakých svých cílů, vždycky je nutné být přebytkový. Přebytkový znamená to, že budete mít nižší výdaje, než máte příjmy. Každý rozpočet by vám měl sloužit k tomu, abyste naprosto jasně věděli, jaké jsou vaše pravidelné fixní měsíční výdaje, jako je například nájem nebo energie, jaké jsou vaše variabilní výdaje, jako je například jídlo, drogerie a podobně. Měl by vám vlastně ukázat cestu na to, jakým způsobem se připravíte na velké výdaje v průběhu roku, o kterých již víte, jako je například pojištění auta nebo jsou různé koníčky a zároveň vám pomůže vlastně na cestě tomu dosahování těch dlouhodobějších cílů, jako je například dovolená, nákup auta, případně následně penze. No a při pravidelných kontrolách, které by měly probíhat minimálně jednou za měsíc, vy vlastně vidíte, kde vydáváte víc, než byste očekávali, kde vydáváte méně, než byste očekávali. A vlastně každý následující měsíc vy můžete použít k tomu, abyste udělali nějakou úpravu, abyste si to vylepšili. Říkáte si, pokud teda chcete začít rozpočtovat, co by měl být váš první krok. No úplně nejdůležitější je si uvědomit, co je to vaše vlastně proč. Takže za mě doporučení, zasněte se. Zastavte se, začněte snít a řekněte si, co je ten důvod, kvůli kterému vy chcete vlastně ty peníze nerozhazovat tak, jak přijdou, ale nějakým způsobem s nimi pracovat. Protože pokud vy nebudete znát ty své důvody, tak ani nebudete mít důvod vlastně pokračovat. Ten rozpočet pro vás bude jenom čistě formální záležitost, kdy vy si ho vytvoříte a vlastně to bude asi i jednorázová záležitost, protože vy budete mít pocit, že rozpočet máte a to, že jestli funguje nebo nefunguje, vlastně vůbec nezjistíte, protože se do něj víckrát nejspíš nepodíváte. A když vlastně znáte už to své proč, tak jaký jsou ty vlastně další kroky, co by mělo následovat. Je to o tom, abyste si skutečně vytvořili realistický rozpočet, který bude zahrnovat vlastně jak položky fixní, každoměsíční, tak položky variabilní, tak jak už jsem o nich mluvila. Měl by sloužit k tomu, abyste si díky němu odkládali pravidelně nějakou poměrnou částku na výdaje, který vy víte, že v průběhu roku přijdou a chcete si tu částku trošinku rozmělnit, tak abyste ve chvíli, kdy ta platba přijde, tak měli na to našetřeno. Ale nepřišlo to v rámci jednoho příjmu a nemusela vám odejít částka, která vám prostě úplně naruší jakékoliv plány. No a samozřejmě ten rozpočet by měl zahrnout i to, jakým způsobem vy směřujete k těm dlouhodobějším plánům. Ať už je to dovolená, nebo fakt nákup auta, nebo fakt penze, cokoliv, tak vy byste měli vědět, kde jakou částku odkládáte a co ta částka vlastně v tom budoucnu by měla pro vás vytvořit. A co je určitě důležitý, je zastavit se a říct si, jestli ten rozpočet děláte jenom sami pro sebe, nebo už jsou na vás navázaní další členové rodiny, jako partner, partnerka, případně děti. A ideálně zapojte je do toho rozpočtování. Je lepší dělat rozpočet společně, alespoň s partnerem, s partnerkou, než sami. Jak často byste měli takový rozpočet revidovat? No, minimálně jednou měsíčně.
A jak už jsem řekla, určitě ne sami, ale se svým partnerem nebo partnerkou. A je důležitý, abyste zapracovali vlastně změny, které vám nějakým způsobem přinesl život do cesty. Jako například třeba teď, v dnešní době se řeší nárůst cen energií, tak je potřeba je zapracovat do toho rozpočtu pro další měsíce a na základě toho nejspíš ubrat z nějakých dlouhodobějších cílů a řešit to, abyste ty peníze dokázali pokrýt teď a vymyslet, upravit tu cestu k těm dlouhodobým cílům, tak abyste ji dokázali naplnit taky. Co máte dělat, pokud se vám vlastně ten rozpočet nedaří naplnit? Já bych řekla, že zas tak moc se neděje. Je to hra s čísly. Je to o tom, že vy se snažíte si díky tomu rozpočtu najít tu cestu ke splnění vašich snů a cílů. A pokud vidíte jeden měsíc, že něco nevyšlo, tak další měsíc se poučíte a ten rozpočet uděláte trošku jinak. Jde o to, abyste prostě znali tu svou cestu a díky ní se přibližovali k tomu, co chcete dosáhnout. Byla bych ráda, kdybyste mi řekli, co si k danému tématu myslíte vy, jestli už dneska s rozpočtem pracujete, jak s ním pracujete, případně pokud jste noví a chtěli byste začít, klidně mi napište do komentářů, jestli máte nějaké dotazy, které jsem v rámci tohohle videa neobjasnila. Budu ráda za případné lajky a pro dnešek se mějte krásně.